Ahoj, co tady jen tak sedíš? Haló, telefonujeme ty Taylor. Máš šťastie, že tam môžeš. Čo si zač? Vždyť jak můžeš být Foxy? To jsou jen staré rachotiny, ty jsi člověk. Ty si umrela asi uväznená v robotovi? Ty jsi ten Foxy, co nás dole pozoroval a utekl. Kam sakra zmizla? Či myslela, že je niečo viac? To bych taky rád věděl. Myslíš, že sa budeme teraz môcť dostať von? Jdeme zkusit otevřít hlavní vchod. Aspoň, že to išlo. Ale prečo by nás nechala utiec, keď nás chcela chytiť? Nevím, co když něco plánuje? Nevypadala přátelsky, musíme tohle říct šerifovi. Nie, to čo sa tam stalo nemôžeme povedať nikomu. Nikto by nám neveril. Necháme si to pre seba. Teda aspoň zatiaľ, než zistíme, čo to dievča bolo za... Počkej. Když si teď uvědomuji. Jeli jsme sem jenom, abychom zjistili něco o té pohřešované holce, která tu údajně zemřela. Co když ona byla ta osoba, kterou jsme teď potkali? Myslíš, že by len tak duša toho dievčaťa posadla robota? Nevím. Nikdo z nás neví, co to bylo. Můžeme pouze vymýšlet teorie. Pokiaľ budeme vymýšľať len obyčajné teórie, tak nič nezistíme, ale napadlo ma, že by sme mohli zajsť do policajnej stanice a zajsť do archívu záznamov a nájsť si tam zložku tej Jessie. Napríklad zistíme niečo, na čo polícia neprišla a potom sa sem vrátime a zistíme, či to dievča, ktoré sme videli, je Jessie alebo nie je. Dobře, dobrý nápad. Dobrý den, potreboval by som hovoriť so šerifom, či by to bolo možné. Dobrý den, pane Taylore. Ano, bylo by to možné. Zavolám mu do kanclu. Dobře, vyřídím. Tak... Pan šerif to bude za okamžik, a tím se posaďte. Dobre, ďakujeme. Dobrý Dobrý. den. Chceli sme sa opýtať, či by sme sa mohli pozrieť do archívu a nájsť zložku Jessie. Jo, určitě. Jonathane, vezmi je tam, prosím. Dobře, pojďte za mnou. Tak jsme tady. Díky moc. Až půjdete zpátky, stačí zaboknout dveře. Dobre, ďakujeme. Jo, není za co. Tak asi jdeme hledat. OK, ty choď tam a ja idem tam. Dobře. Nikolás, našiel som ju, poď sem.
Tak čo tu máme? Je tu napísané, že bola zavraždená v pizzerii Freddyho Fazbeara a že sa jej telo nenašlo. Jedine sa našla krv v miestnosti s prototypmi. Tam som bol. Potom je to napísané, že jej bolo 7 rokov. Podľa rozhovorov ju v ten deň nechal jej otec z tej pizzerii. Potreboval si niečo zariadiť. Je tu adresa bydliska. Zajdeme za tým jej otcom? Můžeme, třeba z něho vydolujem něco, co policii neřekl. No, napríklad, hej. Vezmem si tú zložku so sebou a oznámim to na recepcii. Bude sa nám ešte hodiť. Inak máš stále tú klaunskú masku? Je v kufru. OK, tak poďme. Tak, malo by to byť tu. Tak poďme. Kdo je tam? Dobrý deň, pane. Potrebovali by sme s vami hovoriť o vašej dcére. Odejděte. Nikomu nic říkat nebudu. Sme od policie. To jste mohl říct hned. Pojďte dál. Posaďte sem. Co potřebujete, pánové? Po mnohých rokoch sme otvorili prípad ohľadom vašej dcery. Viem, že ste mojim kolegom už povedal veľa vecí, ale ja som pritom nebol, pretože mi bolo 12. Tak by som sa vás chcel opýtať na pár otázok, teda pokiaľ by to bolo možné. Jo, můžete. Dobre, chcel by som sa vás opýtať, kam ste išli v ten deň, čo ste nechal svoju dceru v tej pizzerii? Já jsem do nemocnice. Matka Jessie na tom byla hodně špatně. A nechtěl jsem brát Jessie sebou, protože měla blbé období. A nechtěl jsem, aby viděla matku v tak hrozném stavu. Proto jsem ji nechal v pizzerii. Říkal jsem, ať tam na mě počká, že do 2 hodinek budu zpátky. Ovšem jsem jí ještě předtím říkal, ať nechodí za nějakým cizím člověkem. I když cokoliv uvidí, tak ať zatím nechodí. Jedině kdyby se děcka chtěli s ní hrát, tak může. Ale ovšem jsem ji nemohl hlídat, když jsem tam nebyl. Její matka po hodině, co jsem tam dojel, zemřela. Byl jsem z toho zničený, když jsem o ní přišel. Určitě chápete, že když vám někdo umře před očima, tak na to nezapomenete. Ale po 20 minutách potom, co moje žena zemřela, mi oznámili, že někdo nahlásil vraždu u pizzerie Freddyho Fazbeara, tak jsem tam netěl. Lidi byli venku, ohlížel jsem se kolem sebe. Všiml si mě nějaký policajt a zeptal se mě, jestli jsem v pořádku. Řekl jsem, že jsem měl uvnitř dceru a nikde venku tu není. Potom oznámil, že byla zavražděna dívka. Jeden kluk ji tam oslovil, popsal, co měla na sobě. Její tělo nikdy nenašli. Na místě, odkud šel křik, byla pouze kaluž krve. Ten den jsem se zroučil. Přijel jsem domů. Všech jsem ze smutku steku rozmlátil. Naožral jsem se. Brečel jsem. Po několika letech jsem se uklidnil. Stále na ně myslím. Já jsem idiot, že jsem ze Jessie sebou nevzal do té podělané nemocnice. A vy ste nikoho na stražení nemal? Otec už mi umřel. S matkou se nebavím. Sourozence nemám. Rodina mé ženy byli přes půl světa a na chůvu jsme neměli peníze. Tak to chápem. Veď verím, že ste nechcel brať dceru so sebou. Bol by to pre ňu obrovský šok. Nemôžete za to úplne vy. Môžu za to majitelia pizzerie. Majú tam mať strážcov, majú to tam mať zabezpečené. Keby tam mali strážcu, tak by sa to možno nestalo. Aj vaša dcera vás mala vypočuť. Jessie vždy zapomínala. Měla to u Freddyho moc ráda. V životě se jí to nestalo. Byla tam už několikrát sama, protože jsem jezdil za ženou do té nemocnice. Říkala, že tam na mě ráda počká. Nikdy se jí tam nic nestalo, než nastal ten den. Zaujímavé. Dobre, ďakujeme. To asi bude stačiť. Hovorili ste toto policii pred tými 12 rokmi? Ne, neměl jsem na to sílu. Policie to respektovala. Viete, kto sú majitelia tej pizzerie? To nikdo neví. Nikde nebylo zveřejněno, pod kým je ta pizzerie. Dobre, ďakujeme. My už vyrazíme. Dobře, jinak, jestli budete prozkoumávat tu pizzerii, Jessie měla ráda ten tunel s tou řekou. Děkujeme za informaci, určitě se nám bude hodit. Mějte se. Dovidenia. Naschle. Hlavne dávaj pozor.
To dievča môže byť kdekoľvek. Jasný. Tu by som radšej zostal. Ak niečo uvidíš, tak hovor. Hlavne zatím nebehaj. Inak nás naláka do pasce. Vidím, že jste se vrátili. Moc ráda vás zase vidím, kluci. Jsem tu už hodně dlouho sama. Nemám si s kým hrát. My sa s tebou hrať nebudeme. Prišli sme sem zistiť, kto zabil to malé dievčatko Jessie pred 12 rokmi. Naše Jessie, která tu nevinně zemřela. A její tělo se v životě nenašlo. Vím, kdo to je, ale vám nic neřeknu. Show začíná. Nikolás, ohľadni sa okolo seba, môže byť kdekoľvek. Halo? Jsem uvězněná. Pomoc! Halo! Jessie, si to ty? Pomoc, jsem tu uvězněná. Chtěla jsem si jenom hrát. Asi začína útočiť. Teraz sa okolo seba obzeraj. Tamhle je. To je ona! Co budeme dělat? Musíme zdrhnúť. A kam? V tej miestnosti, kde zomrela Jessie, je okno. Môžeme preliesť. Hlavný vchod určite zamkla, ale musíme sa tam dostať, aby nás nevidela. Ona zmizela. Máme čas, rýchlo! To okno je zavřený, Mety. Ona vie! Všiml jsi si, že vypadá, jak kdyby byla nějaká chyba? Když jsme ji viděli poprvé, tak byla zagličovaná, jak kdyby chyba v systému. Všimol som si už dávno. Táto pizzeria je prikliatá. Co to bylo? Kde je Foxy? Tamhle. Sakra. Co budeme dělat? Ja neviem, musíme nájsť nejakú inú cestu von. Nemáš telefon, že bychom zavolali šerifovi? Jo, vlastne mám. Sakra, ja nechal v aute. Do prdele. Máme šťastie. Skúsime hlavný vchod? Můžeme. Už tam nechci chodit. Mohli jsme umřít. Budeme tam musieť, nepreskúmali sme všetko. Zabudli sme na ten tunel. Já už tam nechci, nebudu riskovat svůj život jen kvůli tomuhle případu. Musíme zistiť informácie, kto to dievča zabil. Myslíš, že na tohle, jestli tam chceš umřít, fajn, ale beze mě, odcházím, tu pěšky. Vyřeš si tohle sám, na tohle nemám. Nikolas, počkaj! Sa to posralo. Hej, čo tu robíte? Sem sa nesmie. Pardon, vy jste od policie? Áno, to som. Potrebujete niečo? Víte, ta pizzerie je prokletá. Že je v ní něco, co byste na ulici jen tak nepotkali. To viem, videl som to na svoje vlastné oči. Co to bylo? Líška, bielo, oranžovo, fialová líška a ďalší roboti. Rada do života, pokud nemusíte, nelezte už do té pizzerie. Přijdete o život. Naschle, hezký den. Už to nie je ako za starých čas. Můj klid za tě vychází. Nikdy nezjistí, co se doopravdy stalo se časem po její smrti. Tohle teprve je začátek. Your foot, our necks. You held us down way too long, and it's time for reset. And your cruel acts we can't forget. Tearing us down, then building us up. Keeping your hands clean from all that rust. How long till we finally run out of luck? Till we've had enough, till we've had enough Of the roles you make us play. Welcome to the after show. The time slot where we have control.
to the after show. The times are where we have control. Exclusive look behind the scenes of how it feels to ride inside the mask. Welcome to the after show. Sit back, relax, we're in control. Jdu zjistit, co se s tebou stalo, dcero moje.